Fortnite, all night, si pro vítězství je sola, dua, ale zpátky. Čau lidi, já jsem u dalšího videa, dneska tady hrajeme Fonko s Jarou, jo, pozdrav Jaro. Čau, ahoj, čau, jo, čau. Hrajeme rankedy, jo, já mám Platinum 3, Jara Platinum 2. Je to první hra na 100%. Padáme tady k medalionku. Je to tak, abychom vyhráli celou tohle hru. Jo, vůbec to netočíme třeba už na popátý. Ne, prostě best player. To je joké lidi, jo. No joké. Už ho tam zabíš, nebo to je někdo jiný? Ne, já tady. To je někdo jiný, oni už ho zabijou nějací negři. Jo? Už je mrtvej skoro. No jasný, oni už ho zabili, ti čuráci. Oni už ho zabili, super, vole. Jaro, kdyby jsi tam neflákal. Co byl Zo? Let's go. A Jaro, až se dohýluješ, tak vyjedej taky, prostě, dík, jsi hodnej. Hej lidi, takže my jsme tady teď právě zabili toho bota. To NPCčko, úplný random. Jo, je to úplně SZ ta hra, nechápu, co děláte lidi. Sorry, já tady mluvím jak debil a... Dobrý, pojď. Hej, oni to fixli. Co? On to nehealuje do 100%, on to je jen do 50. Fakt? Jo, taky nešlo teďka healovat, takže to asi už museli fixnout, ale já jsem se nevšiml žádný updateu. Ty skemkám tu špek hovnu za mě. Někdo něco mi snipí. A absolutně nevím odkud. Já vím odkud přesně. Ale nemůžu se dostat k tomu bossovi. Už vím, nahoře, na té hoře jsou. Jo. Já se na ten Big Shield jdu za tebou. Oni borci o mě neví vůbec, doufám. Já jdu rychle za tebou radši. Tyhle skoro. Prosím. Tady jsou oba. Yes. Ty vole, to bylo těsný, hovor. U mě týpek. Ne, to jsou boti? Můj aim. Stydím se. Já taky stydím se hodně. Ne, nepřivolávej si další boty, ty. Sračka. No tak já jsem dostal snipe. Chceš pomoct? Možná. Možná určitě chci pomoct. Vem si ten medailon. OK, ještě mám jeden, ale dobře. Ne, nemáš, já ho mám. A jo, já jsem toho dal. Tak to je aim, kámo, to je aim. Tam jak se mohl trefit, ty vole. Já jsem špatný jak syně. Ty říkám celou dobu. Dělej, tref se. Ty vole, tak to je laké, že jsem nevyskočil. Je to zabito. Dobře. Jseš tryhard. Jinak voláme si na Discordu, kdyby si někdo ptal. Ti podkopil. Já nemám matro. Ty nemáš matro. Zabij to. Staň na matro. Nevadí. Vadí. Tak jdem další hru, kámo. Tady tohle je to. Teď cápka. Jo, asi je tady. Nice, hezky jsme vyžral, co je dobrý. Sorry! Nahoře. Tyjo, ten měl věcí. Dělám co dobrý. Co? Kámo, tady. Je to tak. Ať mě nedodělá. Ne, nemám matro. 17 HP, 16, 15. To dá po dvou už. Jaro, jak jsem mohl zdechnout, takový loupáka, který má 20 HP.